Čau, tady J Dark a dneska tady máme Kingdom Come Delivery, což je nejnovější hra od českých vývojářů. A chtěl bych vlastně, jsem si to zkoušel, takže dáme novou hru samozřejmě a chtěl bych vám tady vlastně o té hře trochu říct na začátku, o čem je a tak různě, že máme nejřek potichu. Takže, ta hra se udává po smrti Karla IV. A na trůnu nachází jeho dva. Jo, mladší syn Václav a Sigmund vlastně přepadne to Václava, nechá ho zavřít na jeho vlastním hradu a začne tyranizovat Čechy, aby je vlastně ovládl. Tak se ovšem všechno dozvíte v příběhu, nyní můžeme teda začít, dáme trošku nahlas ten zvuk a jdeme na věc. Je jedna. Si to víme jako špatná věc, že ta hra je v češtině. Ta je v je o českých turtů, ale v angličtině. Titulky jsou český. Na počátku 15. století se Evropa zmítala v nejistotě po období rozkvětu za vlády císaře Karla IV. Když se proto konečně vypravil na svou mnohokrát odkládanou císařskou korunovaci do Říma a dlouze embrace bla bla bla, řeči. Nyní se koukneme na příběh hry. Nádherná grafika, nádherná příroda, je to hezkých 6 FPS, což mě překvapuje. A to mám na hodně velký rozlišení to z tu hru. Dokonce vlastně jsem i zjistil, že ta hra je, má v sobě tolik slov, jako je v Harry Potterovi, takže fakt je to dlouhý jako film, dejme tomu. Že kdyby se všechny ty herní úseky dali pryč, tak je to film dlouhý jako Harry Potter. Tak. Že se tady ukazuje hezká krajina, kterou ani z větší části nějak neprozkoumáme. To je ten důl, ano. Ono pak taky bude pozdějc řeč, alebo hodně pozdějc. No, to je pan Racek. Jestli se tak fakt jmenuje, mám pocit, jo. A on se vlastně jde pro ten svůj meč. A my jsme syn kováře. Ty říkujte. Ještě bych chtěl ujistit, že ta stará je trošičku vůry, prostě je trochu sprostá. Jsou tam prostě kvíz, my trošku sprostý výrazy. Tak to je v té roli náš otec a to je naše matka. Jindy na to jsme my.
nemám, takže tady budeme trošku muset. Aha. Dáme si výřečnost. Dáme si obratnost. Takže se zeptáme, jestli není na nás snad načtvrné. Jo, to racek. Učíme rozhovor. Aha. No tak. Se nám to trošku seklo. Mezi rynkem skáčeme a teď pořád by se... Ne. Ta postava rozjíbala. Ne, nebát. Aha. Tak trochu teď jsem zase menší problém. Asi nejspíš. To, že ta... Rama... Nenastavení. Dobře, takže já teď dám střih a pak to teda pokusím se to vyřešit. Dobře, takže jsem zpět a prostě se mi to. Já jsem zjistil, že to bylo nastavení na volant kvůli tomu, že no jak to říct. Já mám volant tady a ono to začalo brát jako, že to je nad něj. Tak jsem s ním jenom hýbnul a už se to rozjel. Takže poběžíme za otcem. A jakoby mám i tu výhodu, že prostě jsem tady ten začátek odehrál, jinak bych tady strávil fakt 2 hodiny nad tím prvním úkolem, který mi vůbec šel vyřešit. Tak s tím promíme. Tak. Možná bych mohl dát počítat curu.
Dobře, takže máme nový úkol. Jít za místním. Za místním opilcem. No a jako je zajímavý, že vlastně Angličané neřeknou Blanka, ale řeknou Bianca. Jako je zajímavý. No a ten opilec je rovnou tady. Co? Takže my máme problém, musíme ho najít. Já nechci jít za ním. Musíme ho tady najít. Zizím pozornost. Jasně, on tady. Je tady vůbec? Ne, dveře má zavřený. A jak se stavíme? Musíme první za ní. Já nevím, tak. Kde by mohl být? Já jsem tady předtím. A, to jídlo nemám. To nemůžu. Tady je. Městský opilec. Kuneš. Tady jsou tier 20, nevyhnete s ním. On prostě s vámi bude rvát a nemá ani cenu porazit, protože vás bouchne a pak vám už jenom vidíte, jak je nejlepší se s ním poradit. Prostě. Takže je dobré. Všechno smaté, tady nic není. Ty je. Nic nám, tak nakonec se s námi porval. Já jsem tak na zkoušku zkusil něco jiného. A on se s náma fakt neporval, že paráda. Tak vám pak zmodrá to obrazovka, takhle. Takže to znamená, že nemáte energii. Musíte zpomalit, jinak se přečerpáte. Takže. Musíme si dojít pro jídlo. To ještě máme. Tak tohle. Tohle. Housku třeba. Ještě jednu. To se vám teď měl stačit k tomu. Ičkem se otevírá inventář. A Ičkem se jí, toto máte to napsat. Tak. Nyní to otevřem a vezmem si to jídlo. Co tady je? Protože se vám to bude hodit. Tak. Paráda. Se ještě vezmem. Ta jablíčka. Tak, to je vsi. Zvíše? Jo, ještě tady máme. Tak. Nyní jsme si vzali všechno, co je potřeba. Z domova. A nyní musíme jít za otcem, aby nám dal nějaký ty peníze, nám tam ten nechce dát. Takže dostali jsme peníze, takže nyní, jakož to je takhle blízko, tak tady si dojdem pro tu hlavici, jako D. Tak. Tak.
máme záštitu. To je prostě jako i to, aby, když máte meč, tak máte hlaveň. A dejme tomu, že to je hlaveň. Je to, co to drží, pak máte čepel. A mezi tím je vlastně záštita. A to je vlastně kryt, aby vám nesila ruka, když bojete a neřízeste se. Takže, tady máme uhlí. Tak. Budeme smlouvat. Takže uhlí potřebujeme a chci ho za méně peněz obchodovat. Vložíme košíku kolik, já potřebuji 10, to si pamatuj. Tak, košík a jdeme smlouvat. To je 4,5. Nic spadnutí. Dobře. Furt lepší než za těch 5. Tak. Takže. Ještě něco? Questy? Jo. Takže. Teď ještě uděláme Lexi Shermu. Tak. A pak to zajdem na to první. Předtím jsem koupil pivo a pak jsem šel na tu lekci a bylo teplý, takže jsem musel ho jít koupit znovu. Za ním. To je stojeň. Něco jako šibenice. Ovšem, no, prostě se to asi líto. Tohle většina z vás ví. Pak do popisku a píšu, proč jsem vám tam k tomu přišel. Nebo jestli to uhádnete, dám jako change, tak vám... Tak vám dám srdíčko klidně komentáře. Protože je takový menší úkolík pro vás, byste, aby tady byla trochu nějaká změna, jak zkuste uvánou, proč jsem šel k tamtomu a říkal vám o tom. Tak se dobře ukazuje těma pěstma. Jo, ovce. Co musíme hýbat?
jdeme bodat. Tak. Tak, máme. 3. Tak, musíme zhodnout. Tak, musíme zhodnout. Tak. A je to. Dobře. Co ještě dní se máme běh a zajdem k otcovi pro pivo. O. To se vám to trošku spadlo. Takže vždycky, jenom vejdete prostě někam jinam, kde je to více na generování, tak ty FPSka trošičku spadnou. Tak, jsme tady. Jeden z nich je vlastně ten Němec. To by spíš byl ten celý. Ale musel to ani není jeden z nich, prostě teď on jsem byl přeš jako sport tím, že Němec tam pomlouvá Václava, tak různě. Jak je to ten Němec. I ten, prosím, je ta sprostá hra. Teď uvidíme. Ne, nepůjdem. Jsem si to rozmyslel.
jezdí, jo, se pomstí tady Němčorovi. A tady máme tu banku. Tak co jsem si ještě promluvit. Dobře, takže nyní dostajeme pifo. Já si to postavu, že tam uvidíte, ale bude nejenom v roli úplně něčeho jiného. Takový hodně zajímavý. No, nyní ovšem všechno už přineseme otce. A teď nevím, ale mám pocit, že ten, buď ten Matěj, jak nás učí čermovat, alebo někdo jiný. Tam pak ještě bude mít taky hodně důležitou roli. Ale to teď nebo dáme řešit. Tak. Tak, začukovat. Tak. A nyní začneme pracovat. To je ta zášita vlastně. To mi trošku jenom vadí, ta jedna věc, a to je to, že tady vlastně jsem doufal, že tady bude nějaká chvíle, dejme tomu v úzkách minihra, že tady budeme kovat, ale bohužel ne. Komandoj jsem mohl tak na Václavě.
Dobře, takže to je to pro dnešek bude vše a těšte se na další díly, takže čau.